Здравствуйте, братья и сестры. Хочу вам сказать, что сегодня у нас прекрасный день. Мы находимся в реабилитационном центре «Эксит». Сегодня пятница, 24 февраля. Сегодня пятница, мы едем на группу поддержки, так называется. Мы помогаем там, поддерживаем друг друга, кто находился в какой коле в зависимости. И слава Богу за сегодняшний день. Вот мы с Радиком едем. Já mám dneska slovo na skupince Římanů 12, 9, 10, 11, 12, 13. A to slovo zní takhle. Láska nech je bez přetvářky. Ošklivte si zlo, lněte k dobru. Milujte se navzájem bratrskou láskou. V úctě dávejte přednost jeden druhému. V horlivosti neochabujte. Buďte vroucího ducha a služte Pánu. Z naděje se radujte, v soužení buďte trpěliví, v modlitbě vytrvalí. Sdílejte se s bratrama v jejich nouzi. Ochotně poskytujte pohostinství. Dneska budeme číst tuto slovo a budeme společně o něm rozjímat a budeme o něm přemýšlet. Každý týden má někdo slovo, teď jsem ho dostal já, tak díky Bohu a doufám, že to řeknu dobře tak, jak mám. Amen. Haleluja, amen. Haleluja. No hoši, bylo to velmi výtečné, baterka se vybila. А еще до кучи у нас Рики сегодня, Мартин. у нас сегодня в гостях пастор Александр. Иисус Господь. Аминь. Покажи Рики Мартина. Станцуй. Nebo to rozplánuju, ale dneska Dělej udělám to, tohle. Jindřicho, protože můžeme to zničit. Zničit, ano, udělám to dneska. To já prostě tak, já můžu si Zvoneček vás vítá. Anton kričí. My tak říkáme. Antoša. Oba. Ještě, pod muziku, pod Доброго слова. Ahoj. Oba, on Antonín. Антоха. Pěknej, ne? Ты конкретно причем? Jmenuji se Nikola Zána, Aha. tady tohle je můj pastor a tady to je můj druhý pastor, Aha. tady tenhle. A Jo. vlastně tady tenhle pastor Pastor, jo? mě učí breakdance. Ага. Добре. І як он уміє брейкденс No делать? on prostě pomohl 150 lidem a Tak. teď se pomohl mě. A jak já se z toho dostanu, tak budu breakdance dělat a ukážu to i v československém talentu. Jo. To může postoupit. A ten hlas ani nepotřebuju, ani do toho prvního kola nepotřebuju jít, protože to první kolo mám vlastně tady. Hele, Vítězné turné. on hlas nepotřebuje, on si ho dá sám. Československo má talent. On si ho dá sám. Это мы, братья, собираемся ехать на Скупинку. Как вы уже знаете, на группу подпоры, на Скупинку подпоры. Слава Богу. Československém talentu. Tak se vykačkujem taky. Víte si. Zima. Tak teďkom se rozjíždíme a dneska to je první lekce. Lněte k dobru. Vroucně se navzájem milujte bratrskou láskou. Prokazování úcty předcházejte jeden druhému. V horlivosti neuchabujte. Buďte vroucního ducha. Služte Pánu. V naději se radujte. V soužení buďte trpěliví. V modlitbě vytrvalí. Sdílejte se svými se svatými v jejich potřebách. Usilujte pohostinství. Mě prvně hned na začátku tady ta první láska, ať je bez přetvářky. A já jsem si říkal, láska bez přetvářky. Láska je to, když přijdeš a ať se ti to líbí nebo ne, tak ti někdo řekne prostě, to je špatně, že to děláš. Třeba řeknu, jak tady jsme se bavili o Pavlu, mě to hned napadlo.
prostě on ví, že je přijatý, on ví, co přijal, ví tu pravdu a láska, která je bez přetvářky, ti řekne pravdu. Ti řekne, děláš to špatně. Radku, jo, já ti rozumím, ale ty nemůžeš být takhle, já třeba se přecitlivil, já prostě mám všechny věci beru na sebe. Jo, a prostě opravdová láska, která opravdu je bez přetvářky, ti řekne pravdu. Ať se ti to líbí nebo ne, protože pravda bolí. Ona pravda bolí. A láska, když je bez přetvářky, jak by měla být, Takže on bude pravda, ale to je prostě naopak, že to je tvůj hrnek, chceš kafe, a dávám si druhého na první místo před sebe. Jo, že mě zajímá ten, co ten člověk chce, nebo co prožívá tak dále. A v tu chvíli bychom se prostě měli zastavit a říct třeba Duchu Svatý, jo, nebo Ježíši, už to pomož mi, já takhle jít na destiny. Jo, zastavit se, prostě pomodlit se, jo, uklidnit se a potom prostě pouvažovat a zkoušet a trénovat se v té úctě. Prostě. Trénink každý den po malinkých kružkách. Trénink. Protože nejdřív se neovládáme z začátku. No, že jsem nejdříve se učila, co ze sebe, jak bych chtěla dostat všechno špatné, co ten svět mě nabízí. Ale pak to udělat období, kdy já ještě to špatné, které ještě něco tam zůstalo. Ten svět, to by mě jakoby Bůh pomáhá tohle. Amen. Víš, co mě napadlo, ty když do toho začal mluvit, podívej se, my když onemocníme, my nejdeme no prostě pro další nemoc. My jdeme,